Ahoj lidičky, všichni vás zdravím ve hře Farm Simulator 17. A já, jak jsem slíbil, tak vlastně tady teďko jsem si koupil tady nějaký nakladač. A pokusíme se to přes ten cursor player teda rozchodit. Ale musím říct, že teda tady ta mapa, tady vlastně ta bioplinka je teda snad nejhorší, kterou jsem kdy v životě viděl. Za prvé teda je to tady hrozně blízko. Tady ty bungry vlastně jsou velice vysoký, takže jako je to problém. A ten cursor player to prostě špatně detekuje, jo. Velice špatně to detekuje. Tady ten vlastně kolový nakladač jsem si koupil, to je ECBčko, protože má vyšší teda, jo, má vlastně vyšší teda to rameno, takže aby mi to tam dosáhlo. Ovšem zase to ovládání teda tady toho stroje je teda velice špatný, jako bez volantů, kdybych měl asi volant nandaný, ale tak bych to asi zvládl lépe, ale prostě je to dost těžký teda. Musím říct, že jsem to zkoušel asi 5krát nebo 6krát, než se mi to jednou povedlo, vidět, že už jsem tady něco teda ubral. Takže to prostě zkusíme, aspoň teda ten postup, jak se to teda dělá. Pochopitelně ty návody jsou toho cursor playeru, když si dáte tu jejich vlastně stránku, tak vlastně tam to je to popsané teda slovně, jak se to dělá. Musí tam být teda ty parkoviště daný. A ještě předtím bych teda doporučil vám, abyste si teda nastavili tu radlici. To znamená, jako pochopitelně, tady si prostě nastavíte pozice lžíce při nakládání, jo. Já jsem si to už tak pochopitelně nastavil, ale takhle, když si klepnete tady na ten drohníček, tak ono vám to předvede jak. Můžete si to upravit tak nějak, aby se ty kola nezvedaly. Dá to co nejníž a spíš takhle doporučuji malinko to jakoby dát špičkou dolů. Nedává to prostě takhle, jo. Ale spíš takhle jako dolů a nedává to zase až úplně, protože potom to dře o tu zem a někdy se vám to tam zasekne, takže uvidíme, jak to bude. Takže takhle, když to máte nastavený, kliknete tady vlastně na ten znak a ono se vám to nastaví. Já to přenastavovat nebudu, protože je to opravdu hodně náročné to nastavit, aby to fungovalo. Hlavně teda důležitý tady je při tom převozu, aby ta vidlice, já mám tady tu, nechá se jí ta univerzální, aby to tak nějak bylo zhruba v té polovině toho chodu vlastně od spoda až nahoru. Nebo ne v polovině, ale nějak, jo, aby to nebylo, aby se to třeba nevozili takhle dole, on potom má problém vlastně to zvednout nahoru před tím bungrem, kam se to vysypává. Takže se mi stalo, že on to nestačil zvednout a napál tam do toho, jo. Znamená, doporučil bych třeba takhle, ono se to tam sice houpe hodně, ale jako celkem to funguje, takže bych to třeba dal takhle, ale zase to nesmíte dát moc, aby on to stačil dát dolů, jo, před tím bungrem, jo. Takže spíš takhle trochu se kníž, no, tak jak jsem to měl, no, teďko bych klepnu tady na to a mám to takhle uložený, jo, tady tím si to můžu zkontrolovat, vidíte, že jsem to měl níž, můžeme to dát trošku vejš, takhle klepneme si tady, převoz, ano, takhle mi to prostě, jo, on poprvně to smaže, po druhý to uloží, takže takhle to mám, no, takhle budu nakládat, takhle budu teda převážet, teďko před vykládáním, to je hrozně důležitý, jo, ta vejška, jo. Takže já tam takhle zajedu k tomu bungru a ukážu vám, proč je to hrozně důležitý, protože když to dáte moc vysoko, tak vám to nedetekuje. Vidíte, že ovládání tady toho kloubáku teda je šílený, jo. To prostě, jako když nechcete zatáčet úplně teda na maximum, tak jako je to takový, no. Takže já řekněme, že já to potom budu, hlavně to chce potom najíždět vlastně rovně, nenajíždět úplně až k tomu zase, jo. Ale třeba takhle kousíček od toho potom, jo, a já zjistím takhle před vykládáním, když takhle na to klepnu, tak tuto je špatně, jo. Tuto je prostě moc vysoko, jo. To je moc vysoko, to on by nedetekoval, jo. Že tady, jo, on by ho prostě tím, on musí vlastně ten náklad detekovat ten bungr. Zná, já to musím takhle snížit, jo. A tak, aby on mi tady do toho nevrážel, jo. Teďko třeba toho vrazil, takže já to takhle ještě teda
takhle to zvednete trošku nahoru, aby on těma špičkama do toho nebouchal, jo. Jo. Takže takhle si to musíte vyzkoušet a dá to těsně nad tím bungrem, jo. To, že on potom bude vykládat a bude do toho vrážet při tom vykládání, což je tady prostě blbě udělaný, nebo to tady dva, tady ten by se stejně nevešel do toho jednoho, jo. Takže takhle nějak by to mělo teda býti, jo, zhruba, jo, protože on tady bude se houpat, takže tady jde o to, aby on nám do toho tady nevrazil, jo. Takže to je hrozně důležitý, jo. Takhle už třeba je to hodně, vidíte, teďka už by, no, prostě co nejníž, to zvednout, jo, takhle co nejníž a ty špicháje nahoru, takže to mám takhle vyzkoušet, můžeme to zkusit takhle, takže to je důležitý, to já si uložím. A při vykládání, to je jednoduchý, že jo, takhle řekněme, že tady někde zastavím, tady někde mi to třeba zastaví, takže on takhle vykládá, dobrý, jo, takže takhle to klidně může být i při tom vykládání už potom. Takže to jedno, že se to zvedne nahoru, to už potom nevadí, jako jo. Takže tady takhle, vidíte takhle, jo, takhle, když se podíváte, tak... Jo, takhle vlastně se podíváte a tadyhle je to takhle a takhle se bude potom vykládat. Jo? Tak. Takhle. Převoz. Já si to ještě asi trošku zvednu, tu je asi hodně nízko ještě. Takže já to takhle ještě zvednu, aby to stih prostě zvednout nahoru. Jo? Takže takhle on to nevysype po cestě, jo? Takže takhle to dáme při převozu. Dáme a nakládání máme nastavený, jo, aby to prostě těsně bylo nad podlahou. Tak, to bychom měli toto. Teďko bych doporučil teda dát to při tom předvykládání. On se bude hodně houpat, ale zase si tam potom ušetříte práci s tím najížděním k tomu bungru. Tak, takhle si to zvedneme nahoru a jdeme na to. Říkám, tady to, asi se mi to nepovede na poprvé, chce to prostě udělat dvakrát, třikrát, tady s tím kloubákem. On hlavně to blbě zaznamenává ten, jo. A je tady hrozně málo místa, já bych potřeboval prostě být takhle tak daleko a tady začít tu trasu. Ale to já sem potom nezajedu, jo. To znamená, já musím takhle těsně někde, abych sem potom přijel. Jo. To znamená, pochopitelně, rovně do prostředka bungru. Teď je tady ještě další věc a to je pracovní šířka, já už jsem si to takhle změřil, jo. Tady potom, když se takhle podíváte, couvnete si k tomu, tak tady se vám vzadu ukazuje takovýhle červený, takže zhruba těch 8 metrů, a to se teda nechá měnit, jo, potom v průběhu, jo. Zastavit a nakládat, to jsem nepochopil, co znamená, jo, zatím. To můžeme potom vyzkoušet, ale jestli nám to nebude fungovat, můžeme to zpřepnout, nevím. Takže 8 metrů, pracovní šířka, by jsme měli nastavený, teď pochopitelně musíte mít tuto, že jo, tady, jo, to znamená, to je ta... Tadyhle máte nahrnování a dusání a tady máte potom nakladač, jo, tady to. To tady musí svítit a pak se vám vysvítí tady to, kde si nastavujete teda tu lopatu, ty vejšky. Pokud byste k tomu měli nějaký otázky, k němi napište, je to celkem jednoduchý, ale já mi to taky chvilku trvalo, než jsem to pochopil, ale jako v pohodě. Tak, teďko takhle já musím před ten bunkr si najet. Ale zase tak, abych se tam potom zase nějak dostal, nějak to tady objel a dostal se tam k tomu. Jo, takže takhle na prostředek vlastně toho bungru a jdeme na to. Důležitá věc, musí tam být 3P, jo. To znamená, zapínu, jo, popojedu si takhle před ten bungr, kde chci zhruba začít nakládat, jo, znám, on to bodu sjede, dám si tady P. To znamená, tady chci začít nakládat. Tady mi nakládej. Jo, dojedu si takhle, nakonec, je to dobrý, když ten bungr je prázdnej, jak si to připravit, protože když tam potom máte hromadu, tak jako ten nakladač to neprojede. Dojedu až nakonec úplně, že jo? Jo. Dám si znova péčko, znamená, tady on skončí. A teď já chci vycouvat, to znamená, já mu dám takhle couvání, to se rozsvítí zeleně, a to samý a vycouvám. Jo, vycouvám z toho bungru, můžu si hned otočit, jako to není problém, jo. Dřív to blblo to otáčení tím kurzeplérem, ale teďko to funguje. Takže já si takhle hned otočím. Tak. A vypnu to couvání. Teď přichází nejtěžší
a nejdůležitější část, jo. To znamená, já si musím najet před ten bunger, tak, abych tam aspoň část té cesty, jo, takhle, jel rovně. No, už to asi nedám, ale takhle. A najedu si takhle zhruba tam, aby mi to takhle, aby to bylo tady zároveň nahoře. Možná ještě kousíček, jo, takhle. A dám mu po třetí péčko. A tady mi to vylož. Tady mi to vylož. A dám si zase couvání, pochopitelně. Od toho bungru musím vycouvat. Takže teďko takhle vycouvám. Jo, takhle. Vypnu couvání. A najedu si, jak to známe zase, těsně před ten... Takže si tady to najedu. A najedu si před to, jestli se mi to povede. No, teď se mi to moc nepovedlo zrovna. Kdyby se vám to hodně, ale já myslím, že to je dobrý. Kdyby se vám to hodně nepovedlo, jo, tak tady si to zastavíte a tím košíkem si smažete ty body. Jo? A zase si najdete, couvnete si tam, kde to ještě je dobrý, smažete si třeba 4 body a zkusíte to znova. Tak. Já to tady teda pochopitelně utnu. Jsme na konci. No a teď si můžeme zkusit, jak se nám to povede, že jo? Jo, já takhle ještě kousek couvnu a dáme teda aktivovat stroj, jo. Nevěřím tomu, že se mi to povedlo, tam jsem najel blbě, jo. Tam on prostě ten, chce to prostě před ten bunger si najít aspoň nějaký prostě 5 metrů jec rovně k němu. Jak takhle tam začnete otáčet tady s tím kloubákem, tak to je většinou špatně. No a zkusíme to, dáme si aktivovat. Víte, on si dá do té převozní. Tak, najede si k tomu bungru. Dá si to dolů, začne nakládat. Vidíte, nakládá. A mohl jsem to teda tady pustit asi dřív kousek, ale to vůbec nevadí, to bude jako ty zbytečky, nebudeme řešit. Tak, no. Teď by měl vycouvat. Pochopitelně ty rychlosti se tady nechají potom změnit. No, to couvání třeba si můžete přidat taky na 10. A teďko uvidíme, jak se mi to povedlo. No, tady jsem si měl víc nadjet takhle. Jo. On to podle mě nedetikuje, jo. Uvidíme. No, vidíte, jak kam jede blbě? No, a skončil jsem. Jo, takže bohužel se to nepovedlo. Pochopitelně tady, možná, že by se mi to teoreticky povedlo. On, i když také nejde šikmo, tak to ještě může vysypat, jo. Ale, já ještě zkusím jednu věc. Že si zkusím takhle... takhle to snížit, Robert. Jo. Ale on mi možná napálí tam do toho. No uvidíme, jo. Takže takhle před vykládáním si dám teda OK. A zkusím to pustit teda ještě jednou. No vidíte, on tam zůstane vyset, ale no uvidíme. Nechám to klidně tu žici naplněnou, to vůbec nevadí. Najedu si zpátky na výchozí místo. Jo. A dáme znova aktivovat stroj, jo, tady v tom pozici, protože on tady není jako nikde na blížším bodě, nebo vzdáleným bodě, nebo vybraným bodě. Tady to vždycky on začne na začátku, vždycky. Jo? Tak jdeme, zkusíme to znova, dá si do převozní pozice, začne nakládat, jo, on má naloženo, takže naložil. No. On prostě musí detekovat ten bunger. Před tím bungrem ho začne zvedat nahoru teda tu. A teď jsem to možná moc nízko, on tam do toho napálí, no asi. No. Ale vidíte? Ale vysypává. Jo? Takže se nám to povedlo. No, povedlo, jo. Není to žádná krása teda. Teď ještě uvidíme, jestli on se vrátí zpátky do týpo. Zase, jo. Ale si úplně jinak, než jsem já chtěl. Možná lepší by tady byl traktor. Určitě ne smykáč, jo, smykový nakladáč, ten asi by tady nefungoval, ale normálně nějaký traktor s tím vyšším, teda musel byste koupit to vyšší rameno, to lepší, to dražší. A on tady potom a vlastně tu žíci univerzální a zkusit to tím traktorkem. Já myslím, že tady na tu bioplinku by to bylo vhodnější, že tady ta kráva prostě se sem nevejde, jo. Vidíte, že prostě, anebo prostě s volantem byste to asi nastavili líp. Protože ten kloubáč, tady ten kor, ten velký, možná, že tím menším, tím levnějším by to šlo snáš, nevím. Jo, tak jako já jsem si říkal, když už, tak si koupím tady ten lepší, ale pak jsem zjistil, že se sem prostě nevejde, tady je hrozně málo místa, jo. Tak já nic nedělám, uvidíme. Nevím, proč tam to jde takhle hluboko. Jo, ale funguje to.
Jo, takže viděli jste, že stačilo snížit to rameno, aby totiž on potom se zastaví a čeká buď na ten bunger, že jo, anebo ono to je ten vlastně tady ten mod tady toho nakladače v tom kurze playeru je na to, že si můžete nakládat i vlečku, jo. S tím, jo, což jako je složitější naprogramovat, ale taky se to nechá. Jinak on potom by měl jezdit jednou vlevo, jednou vpravo, jo, protože já jsem mu tam nastavil těch 8 metrů, takže ono to je takový, já nevím, jestli to je náhodný, jo, nebo až prostě dvakrát jede rovně, pak začne třeba pojede vlevo, pak začne projet, jo, to je podle tady toho nastavení, že tady má teda těch 8 metrů. Vidíte, že já jsem to dal trošku moc, že on tady, nehledě na to, že tady ty bungry tady na té mapě Sosnovce jsou blbě hrozně udělaný. Jsou prostě níž, jo, než je to v okolí, jo. To znamená, on ten začátek vlastně vynechává, protože on se tady zhoupne, jo. Jo, takže... No a takhle, když prostě vám to začne pracovat, tak je to dobrý. Pak ještě tam je teda tady ten poslední, ten za mě nebyl, vlastně ten programek, a to je vlastně to pěchování a utemování. No a vidíte, že vysejpá. Sice to je prostě blbě, jinak než jsem chtěl, ale to je tím kloubákem, jo. Ten kloubák prostě blbej, on by pochovej, kdybych tady měl mnohem víc, jako třeba je na jiné mapě, že ten bunger je třeba tadyhle takhle, jo, jak teďka ukazuju tady. No tak já si takhle tady krásně couvno, jedu k němu 10 metrů, tak to já se srovnám a najedu si k němu rovně a funguje to, jo. Tak já jsem zvědavý, jestli teďko vidíte, jo. Teďko začal jako tadyhle, se dá říct trošku, i když jde zase rovně, nevím, proč tady jde furt rovně. Tak já tady toho moc nemám, já jsem to udělal svalně, jenom jsem dal jsem sem nějaký 4 forky a dal jsem to, aby mě to teda, že se udělala a mezi tím jsem navážel tady tu druhou. Takže takhle to tady funguje, akorát, že on teda, jak tam je teda blbě, tak uvidíme. No a můžeme si to teda uložit, když to funguje. Takže napíšeme si, že jo, třeba já nevím, napíšu za sense. Takže se napíšeme třeba nakladač a jáma 1. Jo, a tím pádem já vím, že to je teda nakladač, jo, a že mi to teda vozí. No, vidíte, a teď třeba to nevysypal, jo. Takže si tam dáme enter. Jo, teď nevím, proč teďko nevysypal teda. Vejšku mám dobrou, teď to teda mohl detekovat. Nevím, proč to teďko nedetekoval, asi už jsem, už asi moc, no. Můžete si potom pohrát ještě s tím nastavením těch rychlostí. Jo, že třeba tadyhle si to můžu snížit takhle třeba, že možná, že jo, pojede pomaleji v té zatáčky. Jo, takže teďko to vypnul a teďko tadyhle zdám teda zastavit stroj. Nejde teďko tady len, že bych pokračoval dál. Já teďko musím takhle, no, teď se mi tady chyt. Dobrý. Aho, ten nakladač je blbej, ten tady jsem teda, jo. Jinak je výborný na tu siláž, ale prostě já zase musím znova, jo, začít. Protože on jakoby od začátku, on musí vždycky začát, jo, na začátku. Nebo jsem to mohl vysypat teda, ale já to chci vám ukázat. A že jezdí takhle furt rovně, jo, to je divný. Minule mi teda jezdil jednou vpravo, jednou vlevo. Možná, že to mám nastavený tady moc. Těch 8 metrů. Já jsem tam měl teda 7, myslím. Můžeme takhle dát třeba 7 metrů. Jo, má 4,5, že jo. Takže já jsem, nebo 5, 6, myslím, že jsem tam měl, jo. Protože ona zase je široká hodně, jo. Ta 4,5, ono to má 8, takže jo, no, zkusíme těch, myslím, že těch 6 jsem tam měl a fungovalo to, jo. Tak vidíme, jestli teďko se mu to podaří, můžeme takhle vylézt. A půjdeme se podívat, jak on tady jezdí. No a tuté ty bunkry jsou, nevím, proč jsou tady dva takhle blbý, ještě vysoký a ještě takhle tady prostě, kde to je vlastně hodně těsný, že jo. No, tak teďko koukám, že mi vůbec, jako jo, že zastavil tady, nevím proč teda. No prostě to zlobí, jo, tady to prostě zlobí. Tady to prostě zlobí, nevím proč teda. Teďko zastavil tady. Ještě můžeme zkusit tadyhle ten, nevím co tuto je, takže to můžeme zkusit neaktivní. Že jo. A takhle teda dojedu ručně k němu. No teďko on je nízko, že jo. Takže já to takhle zvednu. Dojedu si dál. Vysypu to teda. No vidíte, že je prostě blbej, hrozně ten bunger tu ten, jo.
že takhle prostě blbě, jo. A vidíte, že penízky přibývají celkem dobře. Tak já teďko zkusím tam nahrát, to se mi taky nepoved moc. Ale myslím si, že no... Můžeme zkusit to, co jsem dělal předtím, asi na pátý pokus. Takže toto můžeme smazat. A můžeme zkusit to, co si, já jsem to nějak, jo, jo, tohle, třeba tu, ten, teda to jsem dělal předtím, zkoušel, jo. Zkusíme to teda nahrát. Takhle. Víte, tady se mi zase nepovedlo zajet, jo, tady jsem tady prostě, no, ale uvidíme. Tak, a zkusíme to aktivovat teda. Jo, vidíte, a teďko jede pěkně vlastně k tomu kraji. A mám tady nastaveno, myslím, 6 metrů, jo. To se nastavuje, to se neukládá, jo, tady ten údaj, ten mus, ani tuto se neukládá, jo. To prostě zůstane takhle uložený, jakoby nastavený. A když byste, že jo, prostě nahrávali jiný kurz, tak tuto to furt zůstává tady, jo. Kdybych dělal třeba tu dvojku, tak tuto furt zůstane stejný, jo. Já tam mám právě podle mě to jinak, trošku to budu najíždět, takže teď možná mi tím řinkne právě, jo, tím, že tam jsou, tam myslím, že jsem to měl vejš předtím, jo. Takže takhle se mi to povedlo předtím, jo. Tady jsem měl hodně pomalinku opatrně, ale zase mi tam najede hluboko, nevím, proč mi tam furt najíždět, takhle vidíte, jo. Ale vykládá, jo. Zase, nevím, proč vlastně, proč nezastaví a nezačne, jestli on teda, no a teďko, no dobrý. No, vypadá to podobně jako poprvně, ale teď uvidíte, že ne, že tady jsem právě, jsem se špatně vrátil, vrátil jsem se, to se špatně odhaduje, jo. Měl jsem točit víc, no vidíte, tady vlastně jsem, měl jsem skončit tady a skončil jsem tady, takže mu teďko pojede takhle, ale on to srovná, dobrý. No a teď se mi sem nevejde, jo, takže... Zase špatně, no, takže... Bohužel tady se to nedá... Teďko nevím teda, co dělá. Zkouší to znova? Hm? No nevím, já jsem nic nedělal. Se zasek? Zastavit, možná to je tuto. Nevím, kam teďko to tady vyvádí teda. No, je to tady ta pakárna. Možná, že by bylo lepší to prostě říkám vzít traktor s čelním nakladačem, prostě dát si tam prostě ten, ale ten větší, ten vyšší, protože s tím nižším by se sem asi nevešel. Takže já se takhle couvnu, udělám to znova. Tady jsem zase špatně se, tady zase se mi povede ten bungr líp. Dá se říct, že to vykládá spolehlivě. A zase se mi nepovedlo vrátit tady na ten první bod, no, tak říkám, no, já jsem prostě lama. Tady, no vidíte, že tady, tak tady do týžíce se vyjde 10 000 litrů, jo, to znamená, já jsem tady měl v tom, já nevím kolik, takže to, on to veme na 4x, jo, tak jako nechalo by se to i ručně, jo, vidíte, že za chvilku to máte jakoby vyprázdněný, no, ale tak je to vlastně série o kurzy player modu kurze play, takže pochopitelně jsem to dělám tím způsobem. A říkám, tady ta bioplinka teda stojí za všechny peníze, jo, musím říct, jo. Když jako zase dobře naváží, má to hodně cest v jezdních nájezdních, ale tady ten bungr je tady blbě umístěný, jo. Možná, že existuje nějaký mod, že se ten bungr dá ještě někam jinam. Je to možný, jo, ale těch modů je tady spousta. Ale, no, měl zastavit dřív, no, jsem zavěstil, jo, ale vykládá. Teď už prostě měl poloprázdnou, že jo, tu že jo, ten nabírák teda, nebo jak bych to řekl, tu žici, tady tu. Možná, že lepší by to bylo s tím, vidíte, teďko tady mám blbě, že to je takhle, no, že to prostě, vidíte, a ještě nevím, ještě prostě se, no teď, teď to teda trefil jen tak, no, a teďko pojede na druhou stranu, by měl jet. Takže tady se mi zase nepovede ten konec, no. Měl jsem to smazat, prostě, ale říkám, jako, tuhle ten kurz, prostě si to chce zkusit 3x, 4x, 5x, tyhle ten, prostě, tyhle ten kloubák je hrozně neohrabaný, na ten kurze play se to moc nehodí, no. Jo, teď mám to vlastně, zjážňám a je prázdná,
Jo, takže to samý mi teďko čeká naprogramovat tady na tu dvojku. A vlastně dá tam plachtu a začít vozit sem do té jedničky. No a takhle to můžete furt točit dokola. Já vám ještě se takhle přepnu zpátky. Jo, tady jsem začal zase, že tady jsem něco sklidil a pokračuju dál. Ještě vám ukážu jednu věc, co jsem vám minule neříkal. A já jsem si to potom nastavil znova, vlastně ten kurz apply, vlastně ten kurz. A tadyhle vlastně, když se mi to tady otáčí, tak mě to vrážilo těch baráků, jo. Jinak, zásadní věc tady potom. Nikdy nenachávejte otáčení na poli aktivní. To jsem tam měl, to aktivní. Ono totiž to není pole tuto, jo. Oni to zatím nemají jako pole. A měl jsem tam, on když jezdil takhle okolo, tak se nic nedělo, že jo, po těch úvratích. A jak začal jezdit takhle, tak prostě jel poprvně, nevím kam. No a teď najednou mi to psalo, že traktor teda někde zůstal viset, tak jsem se na něj přep a já jsem byl tenhle někde úplně v žití, prostě daleko, daleko, on prostě se vydal někam otáčet na pole. Nevím, jestli na to mí pole, nebo kam jel. A našel jsem ho tady prostě zabodnutýho někde ve stromě, prostě já nevím, 300 metrů odsaď, jo. Takže tady to musí být vždycky otáčení úplně neaktivní. Tím pádem on se bude otáčet vlastně, jo, dokončil, vidíte, práci, takže vysypal, dobrý. On se tady prostě zatáčel vždycky. Chce to prostě, a tady mi narazilo těch budov, potřebuje hrozně moc místa. Takže tady určitě sundat poloměr otáčení ze 14. Zkoušel jsem to, když jsem dal 6, tak už se tam točilo na místě, takže mě 7. A nebo nějaký vzít traktůrek, který má velký poloměr otáčení. Což jako já jsem se díval na Wikipedii, který to jsou, tam to není. Jo. Tam prostě poloměr otáčení není, je tam spousta kravin, prostě všechny možný údaje o těch traktorech. Jako jak má velkou nádrž a takovýhle ty kraviny. Ale bylo tam napsáno, že když mu dáte ouský kola, jo, tak on potom má větší, lepší poloměr toho otáčení. Takže sem dát 7 metrů, jsem neaktivní a pokud možno nějaký prostě traktůr, který se rychle otáčí. Protože ani tady těch 9 úvratí, ono totiž víc jich sem nejde dát, jsem zjistil zatím. Do těch starších kuzer plavu dokonce myslím 6. Nestačí na to, aby ten traktor se tu otočil, jo. Tady tam prostě s tou vlečkou, nebo s tou, jo, tady s tou prostě s tím sběracím vozem. Jo. Jinak vidíte, že jsem to tady celkem poměrně pěkně teda vybral. A tady se mi to vždycky zasekávalo, jo. Můžeme to svalně zkusit, já takhle svalně vycouvám, zajedu někam, kde teda on se bude točit. Jo, to znamená, že ho tam nejblíž. A zkusíme takhle to tady pustit, jo. Takže máme tam tu trasu, máme. Takže dáme, máme, jo, máme plní práce, takže takhle to pustíme. Jo, počkejte, ale ne, já nesmím dát čekací, ale nejbližší, jasně. Tak ještě jeden pokus. Tak zajdeme si takhle k nějakému bodu, tady tomu, a dáme na nejbližší, on měl tu ten, jo? Tak. Dobrý? Ne? Co dělá? Co dělá? Co děláš, čeče? Jsem se nějak zblb, ne? Tak ještě jednou. Nejbližší bod? Tak teďko nevím teda, co má v paměti, kam teda jede, teda jo, to teda fakt nevím. To jsem nepochopil. Kam teďko jede teda. Dobře, no tak jako vybral jsi si tady ten bod, jo, nebo co teďko. Jo, no nevadí teda. Takže, jak říkám, tady musí být jenom 7 metrů. Vidíte, že teďko to stihne otočit, aniž by vyjel z té dráhy, jo. A když jsem dal 6, tak se ale tady točil na místě a nemohl potom jakoby vyjet z toho kruhu. A tady je určitě neaktivní teda, jo. Nevím, proč teďko. Jo, seká, on seká. Jo, tady nic není, že jo, já to mám posekaný. A teďko uvidím, jestli se tady, a tady mi právě vždycky pic do toho, do té hradby. Já jsem tady to udělal dost těsně vlastně u té. Jo, vidíte? A jen tak akorát, helejte, jen tak to tady se sem vejde do těch úvratí. Jo, takže 7 metrů. Nevím, jestli se teďko vrátí. Občas si udělá dvě kolečka,
Ne, dobrý, vrátil se. Když mu dáte 6, tak se tu točí. On taky potom vyjede třeba, ale já 6. Tak jo, takže to je vlastně pro dnešní díl všecko. On tady vlastně dojel, nakonec zjistil, že nemá vůbec nic, už co sebrat. Takže takhle skončil. No, ale viděli jste, že tady to naprogramovat teda, možná budete šikovnější než já, jako s Vlantem, říkám, by se to nechalo. A nebo když by byl teda ten, tady jak je ta váha, tak kdyby bývali blbci dělali tu váhu sem a sem dali ten bunger a hlavně nějaký lepší než tu ten, že jo, ten je vysoký, já nevím, proč to dělá ze dvou, když tady ta radlice takhle veliká, že jo. Jo, takže myslím si, že s tím trakturkem by to asi šlo snáš, než tady s tím teda, jo. Tím smykáčem nevím, ten smykáč je taky takový blběc, ten jo, se prostě ovládá. Takže tady hlavně ten cruiser player prostě dělá blbosti s tím kloubákem, jo, s tím on to moc neumí. Takže on si tam nastavuje nějak vlastně, pochopitelně, tam je takový soubor, kde si nastavuje parametry toho bodu. A i myslím, že rychlost toho bodu a myslím i směr, jako jo. A když to je u toho kloubáku, to prostě nefunguje, protože on ten směr, on nevím, jestli to bere jako zadek nebo předek. Prostě tady s tím to nefunguje. Jo, ale viděli jste, že se to nechá teda vybrat, no, tak jako. A něco jsme vydělali. Takže když potom takhle vlastně tady to necháte pracovat, ty stroje, a že, teď já vlastně bych mu dal, aby plnil tu jedničku zase, tu dvojku bych přikryl a zase nějakých 30-40 tisíc bych tady udělal, jo, z toho. A než on poseká vlastně zase tu jedničku. Říkám, není to tak účinný, výkonný, jako když to budete plnit teda z nějaký řepky, z nějaký kukuřice. A není to ani tak účinný jako v 15, tam teda se s tím vydělávalo teda perfektně. Řekl bych, že to bylo lepší než dřevo nebo štěpky. Tady se zase spíš jakoby vydělává těma štěpkama, bych řekl, jako víc, jo, tady v té 17, no, ale tuto jsem já chtěl ukázat, protože tady to se nechá dělat tím cruiser playerem, ty štěpky ne, jo, tam musíte jezdit po lese a takže tuto se nechá zautomatizovat. Tak jo, takže to je všecko pro dnešek. Budu rád zase za komentáře, jinak tam děkuju za nějaký komentář, někdo mi psal, že ty kasety, traktory, že jsou dobrý, taky si to myslím, určitě. Já vím, že jsem ty kase měl, jo, a že jako byly fakt jako dobrý, nejsou tak drahý a nechá se na to všecko připojit a jsou poměrně silný, takže ten poměr výkon cena je jako vynikající, to jsou ty červený, myslím, že jo, ty kase, tady tak potom jsou, tady ten ne, jasný, jo, tu ten už je, jo, že vidíte, že už to má, jako, že se nechá za 192 a už má 225 koní a myslím si, že ty motory se ještě nechají vylepšit až nějakých 200, jo, až nějakých 250 koní, takže určitě ano, a takže děkuju za to, myslím si, že ano, že jsem je hodně používal tady ty, jo. No a pak jsem, myslím, používal i tady ten taky nebyl špatný, když tam dáte ten tu černou barvu, tak vypadá luxusně a taky to funguje dobře, jo. No, takže tady prostě, jo, takže oni potom pochopitelně ty kasy tady ještě lepší, že jo. A myslím si, že tady potom je ještě někde, no, tady to je bombovej, jako jo, to je bombovej už, jo, to je prostě jako, to je bomba, no. No a tady je nejlepší, že jo, ten už má. To už je opravdu, jako když byste na to zapřáhli v obrovský pluh, tak tady ten to utáhne, no. Jo, že tak tímto děkuju teda, myslím si ano, že ty kasy jsem používal, no, že tam ten poměr výkon cena je asi nejlepší ze všech teda těch traktorů. Jo, takže tímto děkuju a budu rád, když mi zachováte přízeň a budu se těšit zase příště. Čus!